Přijeli jsme z Liberce bez ambicí. Já jsem Michal, tady je Dalibor, tady je Martin. Budeme stříhat o to, jestli první pojede pozadu nebo poslední. Jede ten první. Na to. Já jsem si měl dát pozor na ty závěry, což jsem neudělal. Takže to bylo s maličkým pádem, ale pak už to šlo. Jsi s Tyskou na vrchol.